Přemýšleli jste někdy nad tím, jaké je to být nevědomým? V této práci se to dozvíte. Dobrý den, jmenuji se Nikola Lukášová a ráda bych vám představila svoji středoškolskou odbornou činnost na téma kvalita života nevědomých. Cílem mé práce bylo zjistit, jak se pacienti vyrovnávali s tímto handicapem, jaký je jejich každodenní život, zjištění, jaké pomůcky mají nejraději a jaké využívají ve svém každodenním životě, jak jim můžeme pomoci, nebo pouhá otázka, co je dělá šťastnými. Osnova mé práce se řadí na teoretickou část, kvalitu života a výzkumnou část. V té teoretické části se zaměřuji například na vady zraku nebo instituce poskytující péči nevidomým lidem. Ve výzkumné části se zaměřuje na formulace problému, organizace nebo popis výzkumného souboru či nevidomých lidí a následné otázky a odpovědi. Vady zraku. Vady zraku můžou být vrozené nebo získané. Ty vrozené to jsou ty, se kterými se narodíme. Příčinou je matka, která například byla alkoholička, kouřila, brala léky a podobně. Zde může být například vrozený šedý zákal, což pacienti popisují vidění jako přes špinavé sklo, anoftalmus, což je úplné chybění oční bulby v očnici, anebo mikroftalmus, což je zmenšená oční bulba. Dědičné vady, to jsou ty, které po někom podědíme geneticky. Může zde být například astigmatismus, což je změna zakřivení zornice, vrozený gluakom, což je poškození zrakového nervu, nebo těžká myopie, což je krátkozrakost. A mezi ty získané vady zraku, to je jakákoliv porucha zraku, jak mechanicky, tak chemicky. Například vypíchnutí oka nebo vstřiknutí kyseliny do oka. Instituce poskytující péči v rodině. Raná péče. Je to bezplatná sociální služba pro rodiny se dětma se zrakovým, sluchovým, fyzickým nebo mentálním postižením. Poradce navštěvuje rodinu jednou za 1 až 2 měsíce. Může to být samozřejmě i častěji, ale to je na individuální dohodě. Cílem této práce je podpořit vývoj dítěte. Nejideálně je to do 3 let. Návštěva pedagoga v rodině. První návštěva v rodině je velmi citlivá. Neznají se, neví osobně nic, rodina může být ještě velmi nepříjemné situaci, jelikož se dozvěděli o diagnostice, proto poradce musí sdělit, jaké bude mít cíle s tím dítětem, jak to bude probíhat a sledovat jeho pokroky. Druhá návštěva a celkově další návštěvy jsou už velmi jednoduché, jelikož poradce se pouze kouká, jak to dítě se zlepšuje v těch různých cvikách a podobně. Rehabilitační pobyt je vlastně pobyt v lázních, kdy to dítě tam je se svou matkou nebo jakýmkoliv zákonným zástupcem. Jsou tam po dobu 10 dnů, kdy mají každá rodina k sobě daného poradce nebo pedagoga, který s nima cvičí různé cviky a pomáhá tomu dítěti ve lepším vývoji. Ambulantní péče znamená, že dítě pravidelně dochází do střediska rané péče. Probíhá zde speciálně pedagogická diagnostika, například na zrakovou percepci nebo jak se dítě adaptuje v novém prostředí. A nebo odborné semináře v rodině, kdy dochází matka na různé semináře, kde jsou specialisté zaměřující se na určité zdravotní postižení. Vysvětlují tam rodičům a různým lidem, kdo tam přijde, jak to probíhá, různé cviky a podobně. Výzkumnou část jsem tvořila v charitě Opava. Zeptala jsem se pana vedoucího masážního centra, pana Pavla Veverky, jestli bych si mohla vypůjčit 3 muže, kteří by byli schopni poskytnout mi odpovědi na mé otázky. Tento rozhovor jsem dělala v kvalitativním výzkumu. Formulace problému je narušení života rodičů i dětí, ale dobré je i vyhledat odbornou pomoc, včetně jakéhokoliv psychologa. Jak už jsem říkala, tuto práci jsem dělala v charitě Opava. Byla to komunikace v tváří v tvář s nevidomými pacienty. Dodržovaná byla samozřejmě anonymita. A popis výzkumného souboru. Byli to 3 nevidomí lidi, kteří mi odpovídali na otázky ohledně jejich handicapu. Popis těch pacientů.
Pan číslo 1, 42 let, vrozená nevidomost, má přítelkyni se synem. Pán číslo 2, 52 let, nevidomost získaná počas života kvůli degeneraci sítnice. Celý život byl řidič kamionu. Pán číslo 3, 54 let, je nevidomý od 1 roku. Napadlo ho meningokok a následně nádor. Na otázku, jaké je to být nevidomým, mi pán číslo 1 odpověděl, že je to těžké. Ale že na jednu stranu je rád, že je nevidomý, protože by nikdy nezažil to, co zažil. Odmala se už pohybuje v různých střediskách a kolem lidí se zrakovým handicapem. Zažil i menší šikanu, ale naštěstí se to vyřešilo včas. Pán číslo 2 postupně ztrácel zrak, takže to hodně těžko nesl. Spoléhá se stále na své oči, i když ví, že každým dnem je to horší a horší. A pán číslo 3, pro něj to není jednoduché, protože mu chybí určitý způsob na přijatí informací. Ale tím, jak se vyrábějí nové věci a jak žijeme v moderním světě, tak už je to snazší. Na otázku, jak se orientují v MHD, mi všichni 3 odpověděli podobně. Všichni 3 mají malou krabičku, na které jsou čísla od 1 do 6. Když zmáčknou tlačítko, tak jim takto krabička odpoví. Například, jaké číslo autobusu to je, jaký směr to je, jaká budova to je a podobně. Pan číslo 1 navíc ještě se učí s počítačem a učí se prostorové orientace. Rád je ale i když pomůžou lidé. Pan číslo 2 na neznámé místa moc nechodí a orientuje se zde špatně. V MHD se ale orientuje bez problémů a je také rád, když mu pomůžou lidi. A pan číslo 3, když je někde poprvé, tak je to pro něj složité. V cizím MHD je to ještě složitější, ale kde to zná, tak je to jednoduché. Na otázku, zda koukají na televizi nebo jestli mají doma televizi, mi pán číslo 1 odpověděl, že televizi má, že ji poslouchá, že se hlavně kouká jeho přítelkyně, ale že je radši poslouchá hudbu, než se kouká na televizi. Pan číslo 2 kouká na ní, ale už moc dobře na ní nevidí. Preferuje spíše mluvené slovo a na televizi pustí si hledá zprávy. A pan číslo 3 televizi má, ale preferuje spíše platformy jako YouTube. Na otázku, jaké jsou vaše úspěchy v životě, mi pán číslo 1 odpověděl, že se osamostatnil, že má rodinu a že si našel práci. Pan číslo 2, že zvládl kurz a že si našel práci. A pan číslo 3, že má rodinu. Závěrem bych chtěla říct, že nevidomí lidé čelí každodenně různým výzvám. I když jsou nevidomí, tak dokážou žít život naplno. Mají moderní technologie, ale i když je mají, tak stále existují překážky a města, které jsou pro ně složité obejít. Děkuji vám moc za pozornost. Také děkuji nevidomým klientům, kteří mi dokázali odpovědět na mé otázky, a panu Pavlovi Veverkovi, že mi dokázal poskytnout 3 pány a dovolil mi i v pracovní době si s nima promluvit.